Tak se je připraveno k zahájení, podává Vyšvade. Matura vysloukl loky, pospíšila a získává. Ne, naopak, umlouvám se, naopak. Takže hosté získávají první bod. No a Celakovice prohrávají ta utkání na 1-1. I druhý bod získává pro hosty Pospíšil, Modřice vedou 2-1. Třetí bod získává pro hosty Rosenberg, Modřice vedou 3-1. Podává Vyšvader. Já! Tak, Čelakovický snižují na 2-3. Podává Hola. Na stříci nezadržitelně Dan Matura srovnává se v utkání na 3-3. Podává Hola. A Pospíšil velmi chytře získává čtvrtý bod pro hosty. Modřice vedou 4-3 na podání Vyšvader. No a Matura takzvanou mučenkou srovnává ta utkání na 4-4. Na podání Hola. A Matura vysloukl bloky, Pospíšila, Celakovický se ujímají vedení
5-4 na podání hola. Tak hosté prodávají za pukání na 5-5 na podání Vyšvader. Velmi pěknou výměnou zakončil to Bary, získává 6. bod pro Celakovice, vedou 6-5, podává Holas. Pospíšil Kazí a Celakovice odskakují na rozdíl 2 bodů, vedou 7-5. Zápětí následuje trenér Gulda a reaguje Tajmer. Celakovice vedou 7-5, podává Holas. Vyšvader snižuje na 6-7. Na podání Vyšvader. No a hosté nakonec tento míč získali a srovnávají stav utkání na 7-7. Celakovici reagují střídáním a výměna odchází Bareš a připravuje se Kolenský. Takže stav utkání je 7-7, podává Rosenberg. Matura získává 8. bod pro domácí. Celakovice vedou 8-7, podává Holas. I další bod zařídil pro Celakovice Matura. Blokem pospíšila. Celakovice vedou 9-7 a mají tady první setbol. Vyšvader snižuje na 8-9. Tak podává Rosenberg. Hej,
zařídil Matura, takže Strakovice zvítězili 10-8, vedou 1-0 na sety. Tak rozeskávačky, hejbejte se tam, trošku. Dělejte, ať máme nasednou šubrtky. Rozjetí Jan Matura pokračuje i v dalším setu a získává první bod pro Celakovice. Vedou 1-0, podává hlas. Technický míč se Danovi nepovedl. Hosté srovnávají se v utkání na 1-1. Podává Rosenberg. A v zápěti chybu napravil. Druhým bodem pro Celakovice vedou 2-1. Na podání hola. Pospíšil, srovnává se utkání na 2-2. Na podání Rosenberg. A opět nezadržitelně Dan Matura získává třetí bod pro domácí, vedou 3-2. Podpíšel srovnává se utkání na 3-3. A jako je již po několikáté za sebou Matura nezadržitelně čtvrtý bod, tak se vedou 4-3. Podává hola. A pospíšil, jako po několikáté, dotahuje na 4-4. Podává Rosenberg. I pátý bod pro domácí zařídil Matura. Celakovice vedou 5-4. Podává hola. A i pospíšil je tahounem modřické trojky, srovnává stav na 5-5. Na podání Rosenberg. Takže nakonec víc je přiznám domácím, vedou 6-6.
Ano, rozestavači už tam, to je ono, to je ono. Takže i další míč rozhodčí přiznali domácím, vedou domácí 7-5. A hosté si berou taj. Tak na podání hola. No a Dan Matura vytloukl bloky, pospíšila. Čelákovice vedou 8-5 na podání hola. Vysvader snižuje na 6-8. Podává Rosenberg. Tak cítej se hýbe. Tak video rozhodčí rozhodne. Tak je nový míč. Ta putkání je 6-8, podává Rosenberg. No a Matura ukázal, že je pravda. 9. bod získal pro Čelákovice a mají tady první matchball. Trenér reaguje střídáním. Odchází Kolenský, přichází Bareš. Podává Holas. No a Vysvader velmi chytře snižuje na 7-9. Odchází Bareš, střídají domácí, přichází Kolenský, Rosenberg podává. A nyní Pospíšil zblokoval Maturu a snížil na 8-9, následuje timeout. Tak se nám jde pomalu do finále. Hosté prohrávají 9-8. Podává Rosenberg. Yeah!
Matura tady naháněl všechny modřické hráče, postupně nakonec získal rozhodující míč pro Čelakovice, zvítězili v tomto utkání 2-0 a zároveň srovnávají stav 6-3, to je rozdíl oproti Modřicím, tam to bylo 4-2 a nyní je to 3-3, takže pořád tamhle rozprskávačky můžete ještě jet.